Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíš podvečer letní. Dnešním hostem Studia Beta je odborník přes elektrickou energii a vůbec všechno, co se toho týče, pan inženýr Hynek Beran. Pane inženýre, já vás vítám a přeji vám po nějakém čase zase dobrý večer. Dobrý večer, přeji vám i všem posluchačům. Koukám, že tady přeji můj poušek, který sedí na živě. Ten nám do toho bude zase kecat. Já ho když tak zavřu. Radši ho, protože on to tady hodně ruší. No, počkejte, já ho vyhodím. Já vyhodím papouška na půdu, nebo nechce. Dobrý, on bude sticha, nebo ho vyhodím. Dobře. Pane Berane, my jsme tady narazili s odborníkem panem Skalickým na nebezpečí, které se týká eventuálního konfliktu válečného, na jeden jev, a to je elektromagnetický puls. Mě by zajímalo, a naše posluchače taky, abyste nám vysvětlili, co to vlastně je, ten elektromagnetický puls, jakým způsobem se vyrábí nebo získává a co by to mohlo znamenat pro svět, pro lidi. No tak když začnu ze široka, tak ten elektromagnetický impuls, to byl jev, který byl vlastně prvně nebo v nějakém takovém masivnějším měřítku pozorován při výbuchu jaderné bomby a při následných experimentech s těmi jadernými bombami. Ono tam vznikne ohromné množství energie a to gamma záření vlastně produkuje, ta energie produkuje nějaké velmi rychlé elektrony, které se šíří atmosférou a dělají tam poměrně velkou paseku v elektronice. Já bych to možná přirovnal k tomu, jestli někdo z vás šel kolem elektrického ohradníku pro krávy, eventuálně od něj dostal ránu, tak ono se to takhle nějak podobným způsobem chová. To znamená, není to jev primárně, který by vznikl třeba v důsledku nějakého vojenského útoku a který by někoho zabil. Samozřejmě výjimku v tom tvoří pacienti, kteří mají nějakou elektroniku v sobě, typicky kardiostimulátory. Těm by to ten kardiostimulátor prostě mohlo zlikvidovat s příslušnými následky. Jo, chránit se proti tomu taky samozřejmě nějakým způsobem dá. Ale není to nějaký jev dlouhodobý. To znamená, když bychom měli třeba při té jaderné bombě, čistě teoreticky, já nejsem vojenský expert, porovnat některé ty jevy, tak ten jaderný výbuch, jako to záření z něj, nebo i to teplo, prostě, které víceméně tam usmažilo půlku té Hirošimy, tak to zničí civilizaci, kdežto ten elektromagnetický impuls, ten zničí pouze elektromagnetická média v té civilizaci. Ono se to děje tím, že vlastně ničí, on v podstatě ničí pouze polovodiče. Já ještě, když jsem ke konci totality měl tu čest navštěvovat vojenskou katedru blahé paměti, tak a potom tedy v následné službě u radarů, tak tam vlastně všeobecný konsenzus byl, že elektronky to neničí. Takže třeba ty staré ruské elektronkové přístroje, ty byly jako sice zastaralé, ale byly proti tomu jadernému útoku eventuálnímu odolné, kdežto ty nové elektronické ne. No. A teď si můžeme povídat jako dvě věci, nebo bych rozdělil tu debatu jako na dvě témata. První je, jaká je pravděpodobnost vůbec, že něco takového na této planetě nastane. Ono to nemusí nastat třeba jenom v důsledku válečné katastrofy, ale může to vzniknout i třeba v důsledku nějakého asteroidu nebo nějakého z vesmíru záření a takovýchto věcí. A takže zda to může nastat, nebo zda jsou některé jevy, které to mohou vyvolat. Určitě ano, protože prostě ten jaderný výbuch to vyvolá. Můžeme se bavit o tom, do jaké míry mají ty vojenské mocnosti připravenu nějakou nejadernou verzi tohoto jevu, což vlastně nikdo pořádně neví. No a druhá věc je, co to s tou civilizací udělá. No a ono to s tou civilizací dneska, když je extrémně elektronizovaná, no tak ono jí to zruší jako víceméně všecko.
Jo, oni dneska už jsou elektronizovaný je tak autobusy a tramvaje, že vám nepojedou v podstatě bez té elektroniky ani autobusy a tramvaje. My jsme na tom extrémně závislí a neučíme se jakoby tu nezávislost. Je to velké civilizační nebezpečí tohle. Mm-hmm. A nedá se to nějakým způsobem iniciovat, ten impuls elektromagnetický, aniž by bylo použito jaderné bomby, to znamená nějakým speciálním zařízením? Víte co, já jsem si tohle to ještě, jak jsem si to připravoval na tohle to, tak zaprvé jsem se koukal na spousty internetových článků, včetně třeba různých přednášek pana profesora Staňka, se kterým jsme jako velmi, velmi přátelsky, velmi za dobře. Na druhou stranu jsem si to konzultoval s kolegy fyziky, kteří se věnují jako by té teoretické fyzice nebo těm fyzikálním jevům. A v podstatě ta odpověď, jak bych jí řekl já, že já to neumím říct, jo, možná jo, možná ne, jo, ale každopádně bychom měli počítat s tím, že se něco takovýhleho, nebo že by se něco takovýhleho stát mohlo. Při jaderném útoku se to stane zcela jistě, a jestli to lze vyvolat, nebo do jaké míry, je to spíš otázka míry, protože oni se prostě popisují nějaké urychlovače, nějaká zařízení, které by měly nějakým způsobem třeba rezonovat nebo nějakým způsobem tohle to vyvolat, ať už směrovým nebo nesměrovým. Jo, jsou i nějaké články o tom, že Američani to mají prostě na nějaké zbrani, ale nevím teda, jestli to někdo viděl už jako v chodu, že to skutečně hodili třeba nad nějaké město a co to tam udělalo. Já o tom teda nevím. Mluví se o tom, ale prostě prakticky jsem to neviděl nebo nečetl o tom a ani neznám třeba z těch kolegů vojenských expertů, neznám někoho, kdo by to viděl jako praktický dopad takovéto zbraně. No, ale nelze vyloučit, že buď to takovéto zbraně jsou, anebo že jsou v tak pokročilém stavu vývoje, že určitě brzo budou. Jo. Takže pokud nastane nějaký válečný konflikt, tak se můžeme chystat nejenom, nebo už vlastně nastal, se můžeme chystat nejenom na hackery, ale třeba i na nějaké pokusy tohoto typu. Co by to všechno zničilo? V podstatě, co by přestalo fungovat? Já jsem někde četl, že by přestali jezdit ty auta, protože ty auta jsou nabitý dneska elektronikou. No, já vám asi odpovím ze začátku slovy pana profesora Kučery, což je jeden ze zakladatelů moderní české kybernetiky. A já jsem se ho ptal už někdy před 15 lety, jakže to bude teda s těmi roboty. Jestli ti roboti a ta kybernetika ovládnou ten svět, anebo neovládnou. A tenkrát v té době byla spousta filmů jako Terminátor a podobné, kde prostě nějaký plechový robot v lidské podobě něco dělal, někde měl baterky, někde běhal, nějak myslel prostě, měl lidské vlastnosti. No a on mi ten Vladimír Kučera říkal, no podívej, já nevěřím na ty roboty, takovýhle a la Schwarzenegger, ale říkal, že je spousta malých robotů, které jsou v domácnostech. No a když se podívám, když to tady přepočítám, že tady mám teda dva papoušky, který příšerně řvou, za to se omlouvám, já se za chvilku půjdu zavřít, oni si nedají říct. A tak kolik je tady, že je tady jeden člověk a dva papoušci, a teďka je tady co? Je tady počítač, je tady notebook, je tady mobilní telefon, takže přinejmenším jsme bytosti teda lidské i ptačí a roboty v této domácnosti jedna ku jedné. No a když k tomu přidám ještě nějakou elektroniku u auta a všecko, tak asi mě napadl teďka v tom rozhovoru s vámi takový příměr, že je to něco podobného, třeba ten elektromagnetický impuls jako antibiotika nebo cytostatika v živém organismu. Jo, to vám taky zničí třeba ta antibiotika veškeré bakterie, včetně střevní flóry, nebo cytostatika veškerý buněčný růst, zdraví je ten maligní. No a tady prostě ten elektromagnetický impuls, ten zničí jakoukoliv elektroniku na křemíkové destičce, která jde kolem. Takže jako co by se všecko stalo, uvědomte si, kde všude máte ty roboty, kde všude máte ty křemíkové destičky. Pokud jsou v autě, tak to auto asi nepojede.
Jo, pokud jsou v mobilu, tak s tím se nedovoláte. Jo, a můžeme si říkat, kde všude to dneska máme. Že jo? Máme to v semaforech, máme to ve všem. Radostně si budujeme ten svět, který je na tom závislý. No ale když by k tomu došlo v nějakém větším měřítku, tak se může stát něco jako daleko převratnějšího, a sice změna hodnotového systému. Vemte si, že ty hodnoty, původně vlastně těžba zlata byla tenkrát něco jako těžba bitcoinu, když se začínalo platit zlatými mincemi, protože to byl nějaký vzácný drahý kov, který se leskl jako slunce, nebo stříbro, nebo tyhle ty kovy, těžce se dobýval ze země, no a tak se řeklo, že nebudeme na trhu měnit krávu za obilí, ale že ekvivalent bude kousek tohoto zlatého kovu a jako panovala na tom nějaká schoda. Dneska nemáme už ekvivalent toho zlatého kovu, dneska máme nějakou virtuální hodnotu, která je někde v nějakém cloudu, v podstatě jejím nositelem je zase ten křemík. No a v podstatě, když nebude křemík, když nebude tato elektronika, tak nebude ani placení, nejenom virtuální realita, nebude se vědět ani kdo je bohatý a kdo je chudej. Dokud se neotevřou nějaké staré pozemkové knihy z Marie Terezie, tak se nebude vědět ani, který barák komu patří a tak dále. Takže je potřeba si uvědomit, jak jsme na tomhle tom závislí. No, teďka pokud jde o to, když se třeba bavíme o účincích tohoto elektromagnetického impulzu, anebo vlastně blackout v elektřině vám udělá to samý. Jo, akorát on vám to udělá z druhé strany a dočasněji. Protože ty všechny ty křemíkové destičky, všechna ta virtuální realita potřebuje nějakou umělou energii, ze které je živá. Ona nejí žádný jabka nebo zrní, jako tady ty papoušci. Ona prostě se živí, je něčím napájena. Takže když jí vypnete to napájení, ona je mrtvá a spí víceméně. Jo, a když jí sešlušujete tím elektromagnetickým impulzem, tím rázem, no tak ona jako přestává existovat, přestává mít svoji funkci. No a teďka u obojího, když si vemete nějaké třeba centrály různých Amazonů, DHL, těchhle z těch služeb, tak oni jsou umístěny na různých místech světa, mají tam naftové nádrže, jsou většinou v nějakých sklepích, takže pravděpodobně i ten elektromagnetický impuls by mohli přežít. No jo, ale to je ta centrála, jo. A když tam zahubíte všechny tranzistory široko daleko, tak tomu prostě uříznete nožičky a ručičky a prostě ta centrála vám sice vesele jede dál na nějaký dieselový pohon, no ale to, co ona má udělat, jako když si jemete, že by to byla nějaká DHLka, že vám má dovést nějakou zásilku do domu, no tak ona už to neudělá. Za prvé ten pošťák nebo ten zaměstnanec se vůbec nedozví přes nějakou elektroniku, že má něco dělat, tam mu lehne, ten displej bude mít mrtvý. A za druhé mu pravděpodobně nepojede ani to auto, pokud to není nějaký starší model a je to na elektriku, který by to měl dovést. Takže jako končíme úplně ze vším. Já jsem se taky domníval, že ono to je ještě horší, protože tou elektrikou je nabitý všechno. To znamená vodárny, elektrárny, plynárny, takže bychom neměli vodu, neměli bychom čím kanalizovat, protože i tam je elektronika, a neměli bychom ani tu elektriku, že jo? Takže my bychom se tedy vrátili někam do hlubokého středověku. No, tam je problém. Když bychom to uměli dělat ještě bez toho, tak bychom se do žádného středověku nevrátili. Vrátili bychom se třeba do 60. let, kde nebyly žádné takovéhle vymoženosti. Prostě všechno bylo v elektronkách, tranzistory zavírali a nikomu by se nic nestalo. A to by se stalo. Problém je, že od těch 60. let, že jsme pokročili nejenom v těch technologiích a že to, co jsme uměli předtím po staru, takže jsme to zapomněli. Já zase řeknu příklad z živých organismů. Když máte třeba dechové centrum, když tady spolu takhle mluvíme, tak když by třeba teď přišel nějaký šok, jo, někdo mě klepnul po hlavě, což jako
je ekvivalentem toho, že ta společnost dostane nějaký tenhle ten elektromagnetický šok, tak omdlím, nebo ten člověk, jiný třeba posluchač náš omdlí, ale bude dýchat dál. No, čím to je, máte ještě jedno starší dechové centrum, teďka nevím, jestli v mozkovém kmeně nebo v prodloužené míše, ale prostě v nějaké takové té starší struktuře toho organismu, který to prostě si pomalu jede a dělá to za vás. Třeba srdce má takovýhle systémy celkem tři, protože je to životně důležitý orgán. No a my děláme tu, pardon, blbost, jako civilizace. Teď nemyslím jako ty firmy třeba v energetice, co z toho vybírají peníze, ale jako civilizace jako taková, že rušíme vlastně ty věci za nějaké procesy, které technologie, kterým věříme, že jsou velmi inovativní, taky částečně jsou, ale bez náhrady je rušíme. Yeah. Takže když jsme měli třeba nějakou, říkáte, vodárnu, elektrárnu, něco takového, podívejte, ještě před 10-20 lety jsme měli rozvodny energetické s lidskou obsluhou. Takže když se něco semlelo, tak vždycky tam byl nějaký prostě rozvodnej, který i kdyby mu tam skolaboval počítač, elektronika, něco takového, tak on každopádně měl ten analogový telefon, kterým se někde dovolal a mohl tam udělat nějakou manipulaci ručně. Takže ten systém běžel. Dneska, když máte všecko na nějakou elektroniku, všecko na nějaký počítačový systém, tak v okamžiku, když si představíte, že by došla nějaká rána, ale říkám, to nemusí být válečný konflikt, jo, to se může stát klidně ze smíru, že by došla nějaká takováhle rána, když už o tom uvažujeme, tak jako celý ten systém skončil, je to neovladatelné. Představte si, že jedete teoreticky přemýšlejí, že udělají auta, prostě něco a la Tesla, že už to nebude mít ani volant, že to bude mít joystick, že s tím budete točit doleva, doprava, dopředu, dozadu a pomocí tohohle pojedete. A představte si, že veškerou elektroniku nebo veškeré takové to dění v tom autě máte zpřevodované v elektronice. Teďka jedete v nějakých serpentinách, třeba na jedné straně skala, na druhé straně propast a teď vám ta elektronika selže. Tak jste skončili prostě. Jo? Tak jste s tím skončili. Podobně třeba ještě ta poválečná letadla, civilní, dopravní, přestože už byla elektronizovaná, měla servomotory, měla všechno tohle, tak třeba Boeingy měly ještě zdablované vlastně takové to ovládání lanky a prostě ruční ovládání, kterým se to dalo nějakým způsobem uřídit, třeba s tím nouzově přistát. Jo. Dnešní letadlo už to nemá, to prostě, když by dostalo takovýhle puls, tak ono vám normálně spadne dolů. To jako není schopné dělat nic. Já jsem se taky dočetl, že ten elektromagnetický impuls může přijít ze slunce, když tam bude nějaká enormní erupce. A popisovali to v tom článku, co jsem četl, že se to stalo už někdy začátkem 20. století, kdy vyhořely telegrafy a takovéhle elektrické zařízení, které byly v podstatě ještě, řekl bych, primitivní oproti dnešku. A už tehdy to udělalo velký problém. Může se stát něco, že by tam přišel tenhle ten impuls třeba i ze slunce, což teda člověk neovlivní? Já si obecně myslím, že jo, ze slunce nebo z nějaké další hlubiny vesmíru, třeba po výbuchu nějaké hvězdy, určitě ano. Teď dneska se na té planetě dějou věci, na které jsme nebyli zvyklí, jo, víceméně neznámé. Jo, bavíme se tady o nějakém globálním oteplování, nevíme, jestli je to planetární cyklus nebo do jaké míry je to vyvoláno průmyslovou činností člověka. No ale jako ještě místo toho, aby jsme se nějak snažili o tu harmonii s planetou, tak ještě na tom spousta lidí chce vydělávat nějakým divným způsobem. Tak jako pokud něco přijde z toho vesmíru, já bych to nevyloučil, ale prostě je to extrémní závislost, jo, málo kdo si to uvědomuje.
Lidi to vidějí z druhé strany třeba. Jsem se onehdá bavil s doktorem Cílkem a on říkal, že ta umělá inteligence, že to, co přichází teď, že čekal, že přijde někdy po 10 letech, ale že to přichází už teď. Hmm. A ono to má jako každá síla, jako každá moc to má své stinné stránky. Ono je to jakoby, jako sluha je to velmi dobré, velmi výkonné, prostě podíváte se na obrazovku, že jo? Podíváte se někde na Wikipedii, podíváte se, co třeba píšou o těch zbraních s elektromagnetickým impulzem, máte to na obrazovce hned, pak vám zavolají z redakce, sedíte na chalupě, tady si normálně povídáte, jo? Je to fajn. V okamžiku, když vás to začne někde fízlovat, ovládat, jo, zjišťovat všechny vaše kroky, selektivně vám začne Google nabízet některé věci, které po něm ani nechcete a jako ukazuje vás, že už vás má přečtenýho, no tak to je zase ta stinná stránka věci. No ale je to nějaká závislost. Jo, ať už je to sluha nebo pán, je to jedno. Jo, pokud jsme závislí na sluhovi, který nás slouží a bez kterého se nenapijeme, nebo pokud jsme závislí na pánovi, kteří nás vodí jako v loutkovém divadle na těch nitkách, tak přitom, když skončí ta elektronika, tak upadne jak sloužení toho sluhy, tak i nitky od toho pána. Takže my bychom se měli trošku učit žít bez těch elektronických sluhů a samostatně aspoň v základu. Zkuste si to schválně, kdo to poslouchá, zkuste si to představit, nebo zkuste si klidně udělat půl den někde na chalupě. Jo, nemyslím někdo, kdo se třeba toulá po lesích, ten ho možná má častěji, ale takový ten běžný člověk, běžná rodina, půl den bez televize, bez mobilu, bez počítače, bez jakýkoliv obrazovky, jo, pakliže máte pračku s nějakým už taky s křemíkovým setem, křemíkovým programátorem, který už ne, že vám to nějak, tak i bez té pračky, zkuste si udělat půl den, kdekoliv je nějaká prostě polovodičová destička, tak jako by nebyla. Zkuste si to schválně. Já vám zkuste se zamyslet nad tím, kde všude jsou, pak uvidíte ten rozsah. Já vám můžu říct, pane inženýre, z vlastní zkušenosti, že my jsme měli zahradu a chatu, tam takový srub, kde nebyla zavedená elektrika tehdy. A takže my jsme tam jezdili na dovolený, bylo to na březích Labe, krásný koupání, kousek dál tam byly jezera, jezdili jsme tam na lodi. Ale jediná vymoženost, kterou jsme měli, tak byl plynový vařič, na kterém jsme se vařili jídlo. Nebyla tam elektrika, samozřejmě teda zavalený telefon, mobily ještě nebyly a svítil se petrolejkou a můžu vám říct, že po asi 5 letech, když jsme dostali nabídku, jestli si zaplatíme udělat přívod té elektrické přípojky, protože to bylo dost daleko od civilizace, tak to bylo poměrně drahý, tak jsme neváhali, protože bez té elektriky tam bylo třeba problém, když se mi dcery chtěli jít na záchod, tak se mě budili, protože se v noci báli a já jim musel svítit baterkou. Nemohli si zkrátka rozsvítit. Takže ten zvyk na ty elektrické a elektronické v současné době vymoženosti je tak silný, že jakmile jsem dostal tu nabídku, tak jsem neváhal ani vteřinu a hned jsem řekl, že to beru a že to zaplatím a tu elektriku jsme si tam nechali zavést. Takže dneska vidím, že to nebylo moc moudré, protože na druhou stranu my jsme si tam večer u vohýnku namísto čučení na pitomou televizi povídali, hráli na kytaru, zpívali a bylo to krásný. Takže ano, máte pravdu, měli bychom to se zase vracet k takovým kořenům. Jenomže ono už to nejde. Už to máme pod kůží. Nemyslíte, že už by se většina lidí bez té elektroniky neobešla? Včetně mě teda. No. Představte si situaci, teoreticky. Představte situaci, že by ta elektronika nebyla. Jo? Říkali jsme si dva důvody. Jedním z nich může být ten blackout, jo, protože každá elektronika chce tu elektřinu, chce tu šťávu. A nebo, že by opravdu přišel nějaký takovýhle impuls, ať už válečný nebo vesmírný, který by ji zlikvidoval.
Jo? Může se stát, že ona zítra nebude. Nechci říkat pravděpodobnost tohoto jevu, jestli je vysoká, nízká nebo zda vůbec, ale prostě představme si, že se tohle co stát může nebo by mohlo. Mm-hmm. A teď si jako představte to, co to s tím, že jo. Kudy z Brindy, jo. Představte si třeba tu nejjednodušší substrukturu kolem vás, třeba vás jako vaší rodinu, jo. Jestli jsme na toto zaprvé vůbec duševně připraveni. No, jo, právě co, ano. Co vůbec jako bychom dělali. Na té duševní připravenosti pak pramení i jistá připravenost fyzická. Ono je potřeba si uvědomit, že vlastně všecko tohle z toho, jako Mozart třeba nepsal na kompjutru a nepsal při elektrické žárovce. Jo. A co jako on všecko napsal, že? Nebo všechny ty slavní spisovatele, který dneska filmujeme. Vemte si, že zákon o elektrizaci Československa je z roku 1919. Vlastně ta masová elektrifikace je v podstatě 100 let stará záležitost. Na to, že byla elektřina v městech na místo svíti plynu, no tak to jde o pár desítek let v různých městech dozadu, což většinou začínalo tím, že buď to si nějaký továrník v menším městě postavil elektrický zdroj, dal si to pak do své továrnické vily, pak do dělnických ubytoven a pak dál. A nebo že prostě nějaká municipalita si postavila městskou elektrárnu. A to je záležitost tak 100-150 let. Jo, a my počítáme naší civilizaci na jak dlouho? Prostě v půlce té Bell Epoch to ještě nebylo. A přitom to byla plnohodnotná civilizace. Takže jako je otázka, jo, kladl jste teda, jako, kdo to přežije nebo nepřežije, jo, ale je otázka, zda my bez toho bychom dokázali plnohodnotným způsobem žít, jako dokázali naši předkové, když by tohle nebylo. Asi by nám nezbylo nic jiného. A pak hold ten, kdo by to dokázal, no tak by to v nějakém trošku zdraví přežil, no a kdo by to nedokázal, tak ten by měl smůlu. No ale vemte si, že třeba ten blackout, ten vám jako ničí tu civilizaci třeba 100 let dozadu. Jo, že vůbec nesvítí, nejede žádná tramvaj, prostě nejede žádný elektrický vlak, jo. Ale v podstatě, když vezmete to od těch 60. let nahoru, nebo když se masivně začala rozvíjet elektronika, nebo posledních 20 let i taková ta domácí kybernetika průmyslová, no tak ono vám to toho čtvrt až půl století vám některé ty věci nepojedou. Že? 50 let dozadu elektronika, 25 let dozadu všechny tyhle počítačové systémy. No ale prostě vrátíte se třeba jenom 25 let dozadu. Jo. Představte si, že my se vrátíme třeba do dob, kdy jsme studovali a byli bychom to schopni naučit i naše děti, že se takhle nějak jako dá žít, že jsme to jako dávali, že jsme neměli ten mobil a toho Google věčně v kapse a že jsme taky byli jako docela šťastní. Jo. Takže myslím si, že to chce si jakoby spíš uvědomovat relativnost těchhle z těch výdobytků civilizace. To je sice pravda, pane Berane. Ovšem, musíme si uvědomit ještě jeden velmi důležitý aspekt. A to je potravinová závislost a potravinové řetězce a vůbec potraviny jako takové. Když já byl mladý, tak bylo na každé vesnici bylo zemědělské družstvo nebo soukromníci, tam u nás bylo hodně soukromníků, od kterých jsem si moje rodiče a prarodiče kupovali přímo z jedné vesnice si kupovali ty produkty od brambor počínaje přes maso, mlíko a bylo to v každé pomalu vesnici vedle každého města byly velké polnosti, byly velké zemědělské podniky. Ale dneska, když se dováží sem a tam přes půl Evropy zboží, jedno tam a druhý jiný, nebo stejný dokonce se zpátky od jiné firmy, tak i kdyby se nakrásně ti lidé snažili vrátit se před těch 100 let do té doby neelektrické nebo neelektronické, tak umřou hlady.
protože se nebudou mít jakým způsobem dostat k potravinám. Tam je totiž ten veliký problém. Nemyslíte? No jo, ale většinou, když bych to měl teda jakoby rozdělit, tyhle dva problémy, tak jako obojí je nějaká civilizační záležitost. Když začnu od těch potravin, o kterých mluvíte vy, tak jsou tři vlastně komodity, které začínají být nedostatkové a do budoucna nedostatkové, a to jsou potraviny, pitná voda a energie. O to poslední se dneska válčí. Ano. Jo, třeba, ano. Třeba jako, když to řeknu brutálně, tak na Kachovce někdo vyhazuje hráz vodní přehrady a u nás někdo rozkrádá elektrickou energii na lipské burze. Jo? Takže my jsme na tom líp, protože u nás nejde o život. Ale jinak je to taky nepříjemné. Ano. Ale prostě o tohle to se válčí. No a ty potraviny. Naše země byla, moje matka byla archeoložka, Magdalena Beranová, ta dělala dějiny zemědělství tady, slovanského. A vlastně od příchodu těch Slovanů, to je nějakých tak 1500 let zhruba dozadu, 1500 let dozadu, byla tato země potravinově soběstačná. Ano. Oni ty Slovani ve své době měli poměrně vyspělý způsob práce s tou půdou, takže oni nemuseli kočovat, prostě nějakým způsobem jí obdělali kolem toho hradiště a usedli a jeli a ono je to živilo. A to jsme tady měli 1500 let. Po 25 letech řádění něčeho, co pod jménem Evropská unie nám přináší takzvaný pokrok v nějakém dovozu a hypermarketu, je to pryč. Dokážete si představit, že jsme za 25 let tady v této civilizaci, nebo takzvané civilizaci v této zemi, zlikvidovali něco, co tady 1500 let fungovalo? To je jako docela dost. Jo. Já si to uvědomuji. Se na to koukáme, jako že je to samozřejmě, ono to není samozřejmě, ono je to neuvěřitelná hloupost. A na tu si myslím, že jednou dojedeme. Já bych řekl, že to není hloupost neuvěřitelná, že to je svinstvo, protože nás tomu nutí. Tohle to je svinstvo. Samozřejmě, ale teďka ještě jsme narazili na... Něco k tomu svinstvu. Kdo jsou my a kdo jsme oni? Protože všichni jsme Češi. Jo, představte si, že má, pokud nebudu mluvit o vulgárně, představte si, že má manželka nějakého manžela pasáka a on jí nutí chodit prostituovat. Je to taky svinstvo. Ale ona, když už si ho teda omylem vzala, tak nutí někdo s ním žít? No jistě, že ne, přesně ano. A kdo nás nutí ty politiky poslouchat? Ty naše nebo i ty zahraniční. Kdo nás k tomu jako nutí? Čímž to nevyzývám k nějaké anarchii, prosím, kdo tohle stojí. Já jsem nepřítelem toho, aby se běhalo po náměstích. Já si myslím, že té hlouposti nebo té aroganci, že se můžeme postavit daleko kultivovaným způsobem. A kdo nás nutí tohle poslouchat? Jo? Kdo nás nutí? Třeba v té energetice, kterou dělám, aby jsme si platili násobné ceny. Jo, já když to řeknu třeba teďka hodně technicky, odbočím teda od těch impulzů, jo, a od těch potravin, ale dneska mnozí z nás mají na faktuře ještě stále 12 korun a vláda nám vyhrožuje, že jako to skončí a že pak máme už dlouhodobé nějaké kontrakty, nebo vlastně nikdo nám ani neříká pořádně, co máme dělat. Ale co je to těch 6 nebo 12 korun? Nařídila to vláda, že to máme platit tomu ČEZu nebo nějaké jiné firmě? Nenařídila. Ta nařídila, že jim smíme zaplatit maximálně tolik, že více nesmí. A nenařídila, že jim to máme platit. Je to cena trhu? Není. Ta je dneska někde úplně jinde, třeba na těch fotovoltaických zdrojů je dneska dokonce v poledne někdy náporná. A podepsal, přistoupil na to ten zákazník dobrovolně? Nepřistoupil. Ne? A promiňte, pane redaktore a vážení posluchači, my dobrovolně jako pitomci 4 miliony domácností nebo patřičný kontingent těch domácností, my tohle to platíme, aby několik lidí na tom vydělalo a my se na to jako všichni koukáme. Tak je potřeba, jo, když říkáme my a oni a od nás někdo okrad, jo,
Prostě když máte tašku ve vlaku na zemi třeba a přijde někdo a tu tašku si odnese a vy na něj s úsměvem koukáte, tak okrad vás nebo vás neokrad? To je otázka, ale každopádně něco... my si musíme teďka hlavně uvědomit, kde jsme, až tím začneme něco dělat. To je něco úplně jiného. Tady je propracovaný systém, který je podpořený zákony a ty zákony jsou postaveny tak, aby právě ti, co jsou nuceni platit, aby měli co nejmenší práva a co největší povinnosti. My máme jednu jedinou možnost a to možnost volby. A jestliže my od roku 2021 třikrát za sebou tuto možnost změnit systém promarníme, pak vám dávám za pravdu, že dobrovolně, většinově, protože tam nebyli všichni, byla to většina, ale s tím, co se na nás chystalo a vědělo se to, souhlasili a zvolili si to. Takže ti lidé si zvolili to, co se jim teďka děje, dobrovolně. No, já mám to trošku teda jiný názor, ale doufám, že půjdeme za chvilečku k té technice. Jo? Půjdeme. Od roku 98, od opoziční smlouvy, jo, co se tady postavilo, co se tady vybudovalo, který velký podnik vzniknul? Nic. Buď to výprodej státu nebo rozkrádání, nic se neudělalo. Nic se neudělalo. Takže 25 let, jo, jak říkal Eduard Tomáš, starý český mystik, že za Hitlera, když byly volby, tak jsme si mohli jít vybrat buď to, že půjdeme volit toho Hitlera, nebo že nepůjdeme volit. Hmm. Jo? Dneska, aniž bych nabádal k nějakému fašismu, tak dneska si 25 let můžeme akorát vybrat garnituru, která bude realizovat výprodej tohoto státu. Jo? Takže když máme něco volit, tak ne garnituru, která ten výprodej zase za nás 4 roky bude dělat a nebude se s náma vůbec bavit. Něco naslibujou, pak zdražej, jo, a budou se mezi sebou o ten výprodej hádat. A my musíme zvolit, že nechceme výprodej státu. Jo, a to je vnitřní rozhodnutí. To je vnitřní rozhodnutí. To není demonstrace, to není občanský nepokoj. Ne, ano. A to ani není konsenzus s tím, že půjdu k volbám a že to jako někdo za nás udělá. To už bychom to tady 25 let bychom byli v blahobytě, kdybychom tady měli takovýhle garnitury. Ve skutečnosti je v blahobytě pár politiků a pár oligarchů a my jako v tom blahobytě úplně nejsme ten zbytek národa. Tak, ale teďka bych šel opravdu na to zpátky na tu technickou věc. Na to druhé téma. Tady jsem si přečetl v mainstreamových webech, že vědci, ke kterým počítám i vás, se dokonce začínají zamýšlet nad tím, že je drahé, nerentabilní stavět velké jaderné elektrárny a bez jádra se neobejdeme, protože ta obnovitelná, to znamená větrná a fotovoltaická, to nemůže vydržet, když nefouká a nesvítí slunce. Ale zeptám se vás, oni tvrdili, že cestou by mohlo být vyrábět takzvané malé lokální jaderné elektrárny, třeba městské, nějakého města, které by obsáhly to město a nějaké vesnice kolem, které by nebyly tak drahé, nebylo by tak obtížné je v době nutnosti odstavit, byly by diverzifikované eventuální cíle, protože jaderné elektrárny jsou cíle, vojenské, myslím válečné. Jak se na to díváte, pane Berane, vy, na odchod od velkých jaderných elektrárny, jako jsou Dukovany nebo Temelín, přechod k těm malým městským nebo okresním jaderným elektrárnám? No tak já začnu zase o krok dřív, jak mívám obvykle ve zvyku. Jo. Ta naše energetika je v podstatě ve stavu, kdy byla postavená před 50 lety. Což je na dvě generace, na půl století, jako vydržela, je postavená dobře, nebo byla postavená dobře i s tím Miroslavem Kubínem, což byl tehdejší generální ředitel ČEZu. Takže a je potřeba přemýšlet o tom, co teda jako místo ní, jestli obnovit to, co tady máme, no a nebo jestli začít dělat něco jiného. Jo? Co je jako vražda v tomhle tom víceméně, je vzít nějakou ideologii nebo vzít kapitálový zájem nějaké mocnosti
nebo tady začít vydávat ruský plyn za zelený palivo, než vybuchne Nord Stream a pak všem nutit tu zelenost, což trvá až do dneška. Ale každopádně se musíme zamýšlet konzervativně jako inženýři, co teda místo toho, co tu máme. Jo, to je první věc. Druhá věc, použil jste slovo drahé. Pokud budeme mít takové vládnoucí garnitury, že si budeme vyrábět elektriku za 25 halířů a budou jim lidem nutit za 12 korun bez zbytečného důvodu, jo, a ještě k tomu, že půlku si zaplatí z vlastního a půlku z daní, tak je drahý úplně všecko. Takže jako technik se můžu zamýšlet nad tím, jaká třeba technologie je běžnější, cenově dostupnější, ale v rámci takovýhle zlodějiny je drahý všecko. Jo, to je potřeba si uvědomit a pak je potřeba si teda začít uvědomovat, že to slovo drahé nebo levné, že bychom měli používat v nějakých dimenzích, kde trošku vládne zdravý rozum a ne třeba přerozdělování nějakým mocnostem v rámci Evropské unie. No, ale ten pokrok, jo, s těma reaktorama to máte podobný jako s počítačema, že jo, nejdřív byly jako ty velký sálový počítače, no a pak se to nějakým způsobem miniaturizovalo, jo, a přestože dneska existují ty počítače stále, ty velké, třeba nějaké Kreje a tohle na nějaké super výpočty, tak dneska to má každý na stole, včetně mě a já do toho teď mluvím do mikrofonu. No a podobně jde technologický vývoj směrem s těmi jadernými reaktory, takže už se jako objevují prototypy zařízení, které jsou menší než ty obrovské bloky a mohou sloužit. Typický výkon, když to srovnám pro posluchače, tak je 100 až 300 MW, jo, což je třeba jeden starý blok v té Kubínově elektrárně měl zhruba 200 MW, Temelín má 1000 MW, jo, výkon naší soustavy je zhruba 5000 až 10 000 MW, podle toho, jestli jsme v zimě nebo v létě a tak dále. Takže tam si nějak zařaďte, je to třeba třetina až desetina jednoho temelínského bloku, který nějakým způsobem to požere. Třeba zase na druhou stranu hlavní město Praha konzumuje zhruba 10% energie, nemyslím toho exportu a té národní spotřeby, co se tady vyrobí. Takže je to určitě zařízení, které je zajímavé. Za další, máme dvě technologie, které jsou jakoby dneska na forhondu a o kterých se mluví. Jsou to tyhle malé modulární reaktory a je to určitě vodík. Jo. Malé modulární reaktory, vzhledem k tomu, že sousední Německo teda neví kudy do toho a zatím teda si to jádro úspěšně vyplo, i přesto, že se o pár set kilometrů vedle válčí, což považuji za naprosto neprozřetelný krok, tak oni mají oproti tomu vodíku jednu velkou výhodu. Sice ten vodík, to je malinkatá molekula, to vám prochází různýma materiálama, koroduje vám to různý šroubení. Prostě pokud si myslíte, že vemete nějaký plynovod, který teďka máte, a napustíte do toho vodík a ono to pojede furt, nepojede. Nemá to šanci. Takže na ten vodík je potřeba, jo, když bychom si řekli, že jsou to třeba stejnocenné technologie, jo, červená, modrá nebo nějaká, kterou teda máme dát, no, tak samozřejmě bychom měli sledovat obě. Na ten vodík musíte předělat trubky, musíte předělat hořáky, že jo, v kotlích, ano, musíte, ano, předělat úplně všecko. Celý systém musíte předělat na ten vodík víceméně. Jo. Zůstanou vám akorát ty trasy, kudy vedou ty roury. No a když to ten malej modulární reaktor, to dáte nastávající dráty, nastávající vedení a nemusíte dělat vůbec nic, ono vám to jede. Jo? Ještě teďka jsem si to konzultoval s kolegou doktorem Wagnerem. Vemte si, že Česká republika má hodně husté teplárenské sítě nebo hodně rozvinuté ty teplárenské sítě, takže v podstatě v místě, kde je třeba nějaká teplárna, řeknu Opatovice třeba, nebo někde u Ostravy, nebo kdekoliv, tak tam je vlastně, existuje nějaká lokální infrastruktura, nejenom jak ten malý modulární reaktor zapojit do sítě, ale i jako, že k tomu máte vodu a jako další věci. Jo.
Takže při otázkou vyřešení jaderné bezpečnosti tohohle z toho zařízení nebo jako běžného provozu, vlastně získáváte úplný substitut z našich dřívějších tepláren, a to i co se týče té velikosti v nějakém větším městě. Notabene ještě Francouzi teďka začínají vyrábět nebo začínají experimentovat s nějakými zařízeními, které může částečně reverzovat mezi tím, jestli vám vyrobí víc elektriky nebo víc tepla, víc elektřiny nebo víc tepla. Jo? Čímž to se mění celková bilance v tom systému, protože když si vemete, že jsou dvě takové zásadní disciplíny, dvě až tři, to je elektřina, teplo a doprava, které se počítají v té energetice. Tu dopravu necháme trošku stranou, zůstaneme u elektřiny a u tepla. No a my, ku podivu, máme, i když se to nezdá, jsme velmi dobře na cestě k bezemisnímu mixu v té elektřině. Protože pouze jednu třetinu pro naši národní spotřebu tvoří fosilní zdroje. Ten zbytek děláme tím, že vyvážíme elektřinu. Tím děláme vlastně tu špinavost našeho energetického mixu, na který pak dopláví. Jo, to je export elektřiny na zastaralých zařízeních. A teď si představte, že bychom tohle vyměnili, prostě ta zastaralá zařízení, že bychom je vyměnili za zařízení moderní, prostě taková. To teď nemyslím jako nějací oligarchové, ale prostě jako civilizace nebo jako Česká republika. No tak ono to nebude mít samozřejmě ty teploty, ty tlaky, budou s tím nějaké počáteční problémy. Je to určitě cesta hodná k zamyšlení. Co třeba máme teďka? Máme v Temelíně, tam máme, vlastně původně to bylo rozestavěné na 4 reaktory, dneska tam máme jenom 2, a máme tam veškerou infrastrukturu, která je k tomu potřeba, a jsou tam 2 plácky, kde se to dá postavit. Takže co jsme říkali s kolegy, jakmile bude nějaký funkční prototyp na místě, tak jako okamžitě koupit a okamžitě to na to jedno místo v Temelíně dát a učit se s tím pracovat, učit se to ovládat, protože ono to není jednoduché. Co je další problém? Jsme zaspali dobu, protože na místo vyhazování peněz za nějaké solární barony na polích, tak bychom se mohli účastnit, čímž to nemluvím proti solární energetice, já mluvím proti jejímu zneužívání. Jo? Podobně jako proti každému způsobu techniky, každý technický pokrok se dá využít i zneužít. No, dá se na tom vybudovat civilizace a dá se tím někoho okrást prostě. No, takže když bychom se účastnili aktivnějším způsobem nějakého vývoje, třeba ta Francie vypadá zajímavě, nebo i jiné státy, tak samozřejmě můžeme si diktovat, jo, teď si představte, že ty peníze, jako těch 250 miliard třeba těch kompenzací, které jako padly nějakým privátním strukturám víceméně, co jsme jako teďka zaplatili a co nás naše vláda stihla zadlužit, takže bychom část toho, třeba si představte 50 miliard, což je rozpočet srovnatelný s ministerstvem obrany, že bychom to dalo na vývoj těchhle z těch reaktorů ve spolupráci s nějakou mocností třeba v tom Francii a řekli, hele, my tady máme teplárenský sítě a my chceme prostě to vyvíjet s váma tak, aby to tam fungovalo. Tak rázem prostě místo toho, aby se tady rozkrádali peníze v tom oboru, tak naskočíme na jedno z prvních míst, protože ten engineering tady ještě pořád je, nebo ty znalosti, ještě pořád jsou tady lidi, kteří to umějí provozovat a mohli by se učit stavět ta nová zařízení. Takže mě je strašně líto, že se tohle neděje a místo toho, že jako tady někomu salutujeme krz nějakou zahraniční burzu nějakému, který to ani nerozumí. No. Já jsem, pane Berane, také se dočetl, že zatímco dříve za totality jsme byli mezi socialistickými státy, kromě Ruska, jadernou velmocí, tak dneska jsme na chvostu a začíná nás v tomto směru předstihovat i Polsko, kterému jsme se kdysi smáli, jak má zastaralý energetickou výrobu uhelnými elektrárnami. Tam se mají budovat asi 3 jaderné elektrárny, možná tam je nějaký šum, to nevím, ale prý tam mají, ta jaderná energetika má zelenou. Když to u nás se dělá všechno proto, aby jsme snad na příkladu Německa
ty jaderné elektrárny ještě zavřeli a topili si tady a svítili loučema. No, já jsem si teďka vzpomněl při tomhle tom dialogu na jeden vtip, který ještě jsem snad někde na základní nebo na střední škole se říkal o našem bývalém prezidentu Husákovi, že má dostat Nobelovu cenu, jestli to znáte. Krátce říkalo, nesluší se říkat sprostá slova do rozhlasových vln, tak jako ten, ta část těla se jmenuje rectum latinského, nebo jako je to pozadí, tak jako, že má dostat Nobelovu cenu za to, že strčil srdce Evropy do toho rekta Ruska. Jo. A já se teda ptám teďka, že když jsme na tom takhle, třeba v tom strategickém oboru, nebo v těch potravinách, nebo v tomhle, tak kdo by měl, tenkrát to byl jako jeden komunista, který byl vidět, že jo, plešatej s brejvičkama, jo. A kdo by měl teda teďka dostat tu Nobelovu cenu za to, že strká naší energetiku do rekta tomu takzvanému západu nebo nějakým kapitálovým kruhům. Který je ten laureát, jo? Umíme ho vybrat třeba tady společně? Nebo já nevím, nechci nikoho jmenovat, jo? Ale je potřeba se nad tím zamyslet. Já bych řekl, že jich není, že to není jeden. Ten Husák byl zosobněním té nelásky k tomu režimu. My dneska už víme, že ne všechno bylo špatné, to se musíme přiznat. Ovšem, já bych řekl, pane Berane, že za tu přehršli našich premiérů od toho zhruba 95. roku, tak že by si to zasloužili tohle ocenění všichni. Protože tam nebyl ani jediný premiér, který by tu svoji vládu vedl ve prospěch České republiky. Ani jediný. Já si aspoň na takového premiéra nepamatuju. No, bohužel si myslím, že teda byť jako nechci třeba srovnávat, že některé z nich znám i osobně, nebo jsem je viděl, ale jako králi ječmínka jsme tady fakt neměli za těch 25 let. To tak, jako opravdu ano, ne. Ano, neměli. Teď je otázka vždycky, jestli ten premiér je ten jako hlavní hybatel, anebo jestli je to vždycky zase loutka, který je v rukou někoho. Tak je to loutka, to je samozřejmé, ale mluvili jsme se o tom držiteli Nobelovy ceny a jak známo, tak držitelé Nobelových cen jsou také loutky. Americký prezident Obama, který dostal Nobelovu cenu za mír, což byl výsměch. Jo? Takže a taky to byla loutka těho Deep State. Takže tady jsou všechno jenom loutky. Tady my tady nemáme jediného prezidenta, který by neposlouchal, aspoň já ho neznám, který by se řídil vlastním rozumem. Já jsem si myslel dlouho, že to byl Miloš Zeman, ale poslední dva roky jeho prezidentování mě z toho vyléčili velmi rychle. Víte, co já nechci nějakým způsobem personifikovat, nejsem politolog, nejsem historik, jo, myslím si, že ta historie ukáže, ale jako viděl bych docela roli prezidenta i v tom stavět se tomu tlaku prostě těch zahraničních monopolů, nebo říkat trošku tomu národu, aby jako si vzpomněl na svoji svéprávnost a zvednul hlavu, jo, To si myslím, že by bylo dobře. Jo, poslední asi z těch humanistických prezidentů byl Václav Havel. Jo, tomu nelze upřít, že jako o něco takovéhohle se snažil. A pak jako jsme slyšeli tak o různých tržních mechanismech a o tomhle tom a ono to tak jako úplně nefunguje, protože když je to trh výprodeje, tak je to hold trh výprodeje. No, přesně to, tak, ano. Ale když představte si, že vraťme se k té... v paneláku v Chánově dáte dobrou cenu ve sběrných surovinách za rohem od Chánova na železo třeba. Ano. Je to trh. Má právo si ten v těch sběrných surovinách dát cenu, jakou chce za to železo má. Může. No tak pak tam rozeberou ty paneláky, že vytáhají z nich i ty tyče, co jsou v tom železobetonu, no a za dobrou cenu to prodají. Tak to jako
To je, jestli ano, je to tržní prostředí, není to tržní prostředí, tak to se u nás vykládá prostě. Ano, to je přesně ono, že každý se má chovat tržně, to tady bylo říkáno. Ale vraťme se k těm malým jaderným elektrárnám. Myslíte si, máme ještě 4 minuty, tak když tak to necháme na popřestávce, pane Berane, ale myslíte si, že je to eventuální budoucnost české energetiky, a nebo se to zase zašmodrchá, takže z toho nebude nic? No, já si hlavně myslím, že je to jako jeden z možných technologických trendů evropské a světové energetiky. Hmm. Jo? Jeden z možných, je to ve fázi nějakých prototypů teďka, že by to bylo zboží, které jako volně na trhu si můžete vybrat tři dodavatele, třeba jako na auto nebo na něco takového a říct si, který z nich je nejlepší, nebo si vyzkoušet všechny tři, tak to zatím není. A je to trend, který se rozvíjí. Vzhledem k tomu, že Česká republika je jadernou zemí a zatím to ještě nikdo nezrušil, byť jsou tady ideologické trendy, nebo bych to možná nazvali protektorátními trendy, aby se to u nás zrušilo, tak já doufám, že jako takovýto typ protektorátu, že u nás nebude a že technologické moderně pojedeme dál, tak prostě ten, koho se to vždycky týká, že když studujete na škole s nějakým literárním zaměřením, tak když někdo napíše nějaké nové drama, tak byste měli jít asi do divadla, že jo, ne někde prostě sedět. No a tady ta Česká republika by měla jít taky do toho divadla technologického a měli bychom se o to nějakým způsobem aktivně začít starat více než o nějaké prostředí trhu a dokonce i více než o nějaký takzvaný teoretický výzkum. Protože jsou třeba, když jako řeknu jednoho kolegu, se kterým jsem měl jako velkou polemiku kdysi v Akademii věd, a on si pak sehnal grant na zvýšení účinnosti tepelných elektráren. Jo, tak si teda nevím, jestli v době greeningu jsou tohle zrovna dobře vynaložené peníze, ale tím nechci šahat nikomu do svědomí. Ale rozhodně i v tom vlastním výzkumu teda máme rezervy. To, že utrácíme peníze za nějaké výkazy nějaké takovéhle činnosti, tak to ještě neznamená, že se u nás něco takového v reálu děje. Byť máme mezi sebou zase na druhou špičkové kolegy, kteří by měli být v tomhle tom podpořeni. Jo, třeba zmíněný doktor Wagner nebo doktor Cílek nebo spousta dalších. Jo. Jsou ty lidi, kteří k tomu mají co říct. No a když bychom prostě tohle to se tomu nějakým způsobem věnovali, posílali už studenty, ať to chodí studovat, že, ať se v tom chodí trénovat, aktivně se účastnili. Ukažte mi prosím vás nějaký průmyslový podnik, ale český, který by jako jsme tam poslali, nebo který bychom tam delegovali. Nebo schválně otázka pro posluchače, představte si, že jste energetický diktátor v tomhle státě, a už je 59. A prostě máte vybrat podnik, český podnik, který začne spolupracovat třeba s tou Francií, s tou Arevou, nebo s tou EDFkou, nebo s někým takovým, jako těžký který to úkol, bude. Těžký úkol. No, který to bude. Zkuste si to, vážení posluchači, projít a dejte nám potom po přestávce vědět. Mě by to samotného zajímalo, protože já si takový podnik, já v tom nejsem honěnej teda v těch záležitostech, ale já takový podnik neznám. Nicméně, pane Brane, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky písniček, aby jsme slyšeli tak něco příjemného. A vy můžete už psát dotazy na pana inženýra Berana na telefon 731 720 756, a potom po 8:45, až se opět uslyšíme s panem Beranem, tak můžete volat přímo do vysílání. Pane Berane, díky za první hodinku a budu se těšit za 4 hodinky opět naslyšenou. Já také děkuji a budu se těšit na dotazy. Tak, na dotazy, ano. Máme po přestávce a já volám pana Jinka Berana. Slyšíme se? Dobrý den, slyšíme, ano. Tak já se trošku tady zesílím, abych to bylo slyšet. Tak, pane Berane, podíváme se na otázky. Když tak bychom si bavili ještě, máme tady nějaké otázky. A vy, vážení posluchači, můžete volat i na telefon 731 720 756. Tak já vemu první otázku. Dobrý večer všem a díky za pořad.
možnost takového, třeba z i vesmírného EM pulzu, tedy elektromagnetického pulzu, je zásadní argument proti digitálním penězům. Veškeré úspory by byly rázem pryč a vlastnictví nemovitostí by se stalo relativním. Lékař by o svých pacientech téměř nic nezvěděl. Záznamy by nebyly a tak dále. Někdy si myslím, že takový puls je poslední pánbíčková možnost, jak tento svět ozdravit a zbavit ho všech globálních parazitů. Přeji všechno dobré. Denisa. A PS, zdravím oba roztomilé papagáje a všem a ve všem s nimi souhlasím. Píše Denisa. Super, tak milá Deniso, ty papagáje vás zdraví, taky tím začnu. Jsou to papagáje značky Jakotedy nebo Papoušek Šedý. Já vždycky, když máme to vysílání v Praze, tak oni tam mají u mě bytě takové jako ptačí pokojíček. Je to bývalý pokojíček pro služku. A teď jsme na chalupě. A já se je snažím ukecat, aby šli do předsíně nebo aby letěli na půdu a oni vždycky přilítnou zpátky a mají jako referát. Tak děkuju za pozdrav a těm posluchačům, včetně redakce se omlouvám. A když si vemu toho papagáje na ruku, tak on stejně tam ulítne někde a stejně má ten koreferát. Oni jsou prostě takový... ukecaný. Svobodomyslný. No, k těm penězům, jo. Spíš si to vemte třeba i přes tu hodnotu. Co je naší hodnotou? Co je měřítkem té hodnoty? No, co je třeba zobrazením měřítka té hodnoty? Jo, vemte si, že třeba tou hodnotou je někde bydlet nebo mít klidný život v nějakém domu, když se bavíte o té nemovitosti, že? Nebo si ho tam prožít, nebo tam mít rodinu, něco takového. No a teďka vlastně nějakým třeba přivlastněním nebo měřítkem je, že mi ten dům patří. Jo, a je to někde zobrazeno, že jo. Takže čím více, jakoby čím jsme dále od toho, čím tomu digitálnímu světu dáváme větší moc, nejenom abychom v něm byli zobrazeni, ale aby nám vládl, tak tím je to riskantnější. On vlastně ten princip toho takzvaného IoT, Internet of Things, nebo toho Industry 4.0, to je čtvrté průmyslové revoluce, je v tom, že když to začalo v průmyslových procesech, tak třeba pan profesor Mařík dělá nějaký systém na kompletaci Airbusu, a Žaku, už buď stichá, pardon, on už pak držme. A vlastně každá součástka, každý šroubek v tom Airbusu, nebo se z toho skládá celý motor a má to všecko nějaký digitální obraz v nějakém digitálním světě, který řídí celý ten proces. No jo, ale to je Airbus. Jo? A jakmile začneme mít v tom digitálním světě být s těmi obrazy my, jako lidské bytosti, a nějaká mocnost to začne ovládat, nějaká mocnost to začne nám podle toho dělat nějaký rating, jo, nebo něco jako v Číně, jestli jsme občansky poslušní nebo neposlušní, tak třeba dostaneme nebo nedostaneme lístek na tramvaj, tak ten nástroj je jakoby strašným způsobem už zneužitelný. No a pak je otázka, jestli když už ten nástroj je takový zneužíván, Jestli je to pro tu civilizaci dobře nebo špatně, že on vám skolaboval. Ale každopádně nejlepší je prevence. Jo, nejlepší je prevence, snažit se být na tom nezávislý, prostě nenechat se do toho tolik vtahovat. Nebo si to aspoň uvědomovat, že vás do toho vtahují a nechtí to. Jo, v principu si myslím, že by měl mít každý občan nebo každá lidská bytost, by měla mít právo na zacházení se sebou samým druhou lidskou bytostí nesprostředkovaně tím křemíkem, nesprostředkovaně tou umělou inteligencí. No, v tom si myslím, že je základ. A jako rozhodně souhlas. Jo? Jestli se mám prostě tyhle elektronizované peníze nebo elektronizované chorobopisy někde rozpadnou, tak prostě končí jakýkoliv hodnotový žebříček a pak je riziko, že začíná anarchie. No to by začala anarchie a bylo by to opravdu ošklivý. Jinak jenom takový přípodotek. SPD se marně několikrát snažilo protlačit na schůzi na pořad jednání sněmovny nový ústavní zákon a to právo občana na platbu v hotovosti.
V současné době je v těch mainstreamových médiích enormní tlak právě na to platbu elektronicky, tedy kartou, a lidé se tomu pochopitelně brání. Já taky radši platím hotově a oni tam zkrátka to nedají ani na pořad jednání, protože oni poslouchají příkazy a jeden z těch příkazů zní sebrat lidem svobodu platby hotově. Protože peníze v hotovosti jsou určitá svoboda, pane Beraleže, protože člověk se nemusí nikomu zpovídat a nikdo ho nekontroluje, za co si ty svý vydělaný, poctivě vydělaný a zdaněný několikrát peníze utratil. Což u toho elektronického bezhotovostního styku platit nebude, že jo? No a člověk je tím ovladatelný a vydíratelný na dálku, že? Ano, představte si, že vlastně, co máme za problémy teď s exekutory, že 10% národa je v exekuci. Hmm. A teď si představte, že prostě někdo to začne nějakým způsobem řídit, že já nevím, že jste něco nezaplatili, takže vám nedodají nějaký zboží, nebo že vám nevemou děti na školu, nebo prostě cokoliv takového je pak pomocí takového virtuálního systému možné, no a to už je špatně. Tak máme tady telefon. Já vím, s těma penězma, tak ve Švýcarsku, to mi říkala moje přítelkyně, tak ve Švýcarsku si prosadili nějaké referendum, halo, že jim tam peníze rušit nebudou. Ale to je Švýcarsko. Ano. Tak poslouchej. Někdo volá? Právě. Halo. Prosím, slyšíme se? Dobrý den. Slyšíte? Tady Vladimír z Moravy. Prosím vás, já se vás nejdřív chci zeptat. Vy jste v telefonu pana Berana neslyšel, jak hovořil ještě? Mluvil, ano. Tak ano, máte slyšel, počkat, slyšel. Až domluví, to je taková slušnost. Tak teď... Já se omlouvám, ale já jsem nevěděl, že je to on. Až pak mi to došlo, já tak jsem prosím, na to moc omlouvám. Tak teď můžete hovořit. Já vás zdravím. To je ta elektronika, Vladimíre. Ano. Ano, ano. Já vás tady Vladimír. V pohodě. Už můžu? Ano, ano. Ano, tady Vladimír z Moravy, já vás zdravím, pane Vladimíre. Jo. Jednak první poznámku k vám. S manželkou posloucháme vaši četbu, vašich knih. Máte velice příjemný hlas, manželka jako je tady v tomhletom znalá, jo, takže se nám to velice líbí. Jo, jinak dnešnímu pořadu. Je to velice zajímavý pořad, protože jsem technicky zaměřený, tak spoustě věcí rozumím. Akorát, co mě trošičku, moc se vám omlouvám, pane Berane, co mě trošku pozvedlo, jo, já prostě na pana prezidenta Havla nemám kladný názor. Já bych řekl, že ho mám velice záporný. Velice záporný. Tak to jsme, jo, pane Vladimíre, nebudem, dva, já taky. Jo, jako... Nechci být používat nějaký expresivní výrazy, jo, prostě je to člověk, který prostě jako v dějinách bude jednou posuzován jako největší zrádce, jo, ale to už jako tohleto. Je to velice zajímavý pořad, chtěl jsem vás jenom tímhletím pádem pozdravit a říct tu svou myšlenku na toho pana Havla, jo. Jo, vůbec si ho nevážím, pro mě nepřinesl vůbec nic, jenom zkázu této republiky, jo, a proto jsem byl taky poslaný, jo. Dobře. Takže se mějte moc hezký, taky, hezký večer, děkuji vám za pořad. Jestli na to teda můžu reagovat, že jo. Poslouchejte, prosím, v reakci pana Berana v rádiu, ano? No, jestli na tohle z toho můžu reagovat, jistě, já samozřejmě jistě. Václava Havla jsem si vážil jako člověka a rozumím tomu, že ten Václav Havel měl taky nějaké i svoje mouchy, nebo že někde třeba byl až příliš slušnej, že nedokázal praštit pěstí do stolu. Jo, trošku bych se ho zastal. Já si spíš myslím, že v době
té kuponové privatizace nebo toho začátku rozkrádání. On byl příliš, jakoby, to řeknu, měkej, jo, že nedokázal to zarazit, než že by to on organizoval nebo že by v tom jel. Jo, je to moje domněnka, samozřejmě dějepravci přinesou nějaké důkazy, nedůkazy o tomhle s tom, ale myslím si, že jako rozkrádání tohoto státu nastalo z jiných kruhů než z rodiny Havlovy. Jo, jestli tomu rodina Havlova trpně přihlížela, nebo jestli tomu mohla nebo nemohla zabránit, jo, to máte stejný jako třeba smrt Jana Masaryka nebo něco podobného, o tom je taky dneska spousta domněnek ještě, jo, ale s těmi, ať už ho posuzujeme jakkoliv, tak myslím si, že on prostě tuto iniciativu nenažranosti nadnárodního kapitálu a servilnosti české politické scény, takže on zrovna v tomhle tom klíčovou roli nesehrál. Je otázka, zda, když by byl třeba jakoby důraznější, tak zda to mohl nějak pozastavit nebo uchýlit. To nevím, nedokážu na to odpovědět. Já bych to komentoval, jestli dovolíte, taky. Já ho znal osobně a dost dobře. Tykali jsme si. A plně souhlasím s mým jmenovcem, s panem Vladimírem. Protože on sem zatáhl nejhorší svinstvo ze západu, a to jsou neziskové organizace. Sereše. Já jsem ho znal poměrně dobře a často jsem se s ním vídal. Takže, pane Berané, v tom s vámi nemůžu souhlasit, protože jsem měl u naprosto jiné poznatky, ale říkám, to je mimo tuto debatu. Ne, v pořádku, mě to jako neuráží, ani se nechci o tomhle s tom hádat, ani za Václava Havla nechci nějakým způsobem bojovat, jo, o tom jako tenhle ten pořád není. Není, přesně tak, ano, ale říkám jenom, že já jsem se s ním znal. Akorát si uvědomuju potom jednu věc, jo, která je taky hodně důležitá, jo, že pojďme nechat tomu národu aspoň nějaké pozitivní figury, protože jako, že by třeba, já nevím, někteří současní ministři byli ty, abych nikoho nemenoval, byly ty pozitivní figury, to nejsou. Jo, ten Gustáv Husák, o kterém jsme spolu mluvili už před chvílí, že jo, o tom vtipu, no tak tento určitě taky nebyl. Tak jako já nevím, jestli jsme tady měli u vlády poslední pozitivní figury někdy před 100 lety. Je možný, že jo, ale pak jsme na tom teda jako národ docela blbě. Ano, já jsem přesně toho názoru, že poslední pozitivní figurou v naší politice byl prezident Edvard Beneš. A zase mě ti sluníčkáři budou nadávat, ale já ho vidím jako pozitivně, ale říkám, to je úplně na jiný téma pořadu. Máme tady další telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, tady Olga Králová, Dobroní. Já vás zdravím, paní Králová. Já zdravím vás oba pány a musím si přihřát polívčičku kolem toho Havla. Já mám na něj takový názor, že Klaus to tady začal devastovat po stránce ekonomické, tou jeho privatizací, a Havel po stránce morální. On si hrál na hroznýho moralistu, ale byl to takový zmetek, no co si budeme povídat, oni mu zadarmo tu vistu v Americe v tom, já nevím, co to tam mají cena. Kongresu nepostavili, že jo, lezl jim, nechci říct kam, jezdil se, první byl, kdo se jezdil omlouvat Němcům za odsun, ano, který byl naprosto v pořádku, a po morální stránce Havel, jo, teď si vemte jenom, že jo, žili ve třech, jo, jak měl tu přítelkyni těhotnou, pak teda ona si to nechala vzít, prostě já na něm nevidím ani kousek nic pozitivního. On si hrál na strašného dobráčka. On vlastně českým národem pohrdal. On říkal Čecha, zaprděné Čecháčko. Jo? A hlavně paní Olgo, co prosazoval? Nepolitickou politiku. To znamená vládu nikým nevolených neziskových organizací. Ano. To znamená nástup liberalizace. Já znovu mám stejný názor, ale říkám, teda ten pořad není o Havlovi. Jasně, ale mě to tak nějak nadvedlo trochu, no. Se sedím, ne, ještě, ne, a potom může někdo
obdivovat, co se o něm ví, že jo, už dneska. Já jsem neříkal obdivuju, jo, ale dobře, není to o Havlovi, jo, hrozně rád se s vámi potkám na tohle téma. Jo, určitě, jakoby i ten přerod, prostě i ta sametová revoluce, no tak tam je jako spousty prvků, které některé jsou objasněny, některé jsou neobjasněny, že jo, a doví, kdy se objasní, ale já vycházím z toho, že se snažíme hlavně hodnotit tu dnešní dobu, jo, a ať už teda po roce 89 jsme měli dobrýho prezidenta, nebo blbýho prezidenta, nebo normálního prezidenta, prostě mohou na to být názory různé, tak dneska se píše rok 23 a vypadá to, že v některých těch strategických věcech, že jsme v pěkný rejži, jo, a snažíme se spíš hledat jakoby v té současnosti, jak z toho, jo, přičemž třeba ty naše názory nebo odstíny těch názorů na tu historii můžou být různé, jo, to je prostě pluralitní a každý si může myslet o tom, co chce. Jo. Já jenom se snažím, já samozřejmě taky o nějakých těch negativech vím, ale spíš bych jako nerad prostě zejména v dnešní době bral i nějaké třeba ikony nebo nějaké iluze. No a to ještě to říkám s vědomím toho, že jsem po 89. těsně po převratu jsem nosila na saku jeho placku. Jo, já se k tomu bez mučení přiznávám, protože nám ho dávali právě jako tu morální autoritu, disidenta, já nevím co, přitom víme, jak si žil, že jo, Mercedes měl, to nebyl žádnej, to byl prominentní disident, ano, vyvolený. Ne, prostě morální odpad Havel je u mě. To je můj názor. No, prominentní disident to byl v každém případě, jo, ale já teď teda, když už se bavíme o tomhle dál od té techniky, tak použiju příměr, který používám se současnou vládou, jo, a který jsem používal jako v době, kdy jsem říkal, lidi neblbněte, teď my to vyrábíme za tolik, třeba tu energii, když byla ta krize, a oni vás okrádají. A pochopil jsem jednu věc u toho, že podobně jako třeba, když jsou děti v rodině, a jako třeba ten otec rodiny je z něčeho obviněný, z nějakého násilného trestného činu, tak jako ty děti taky chtějí věřit tomu, že mají hodného tatínka. Jo, oni říkají, pro boha, ten tatínek, ta paní nemá tu modřinu, ta uklouza v umivárně a on tu peněženku našel, jo, on ji chtěl donést na policii, on jí to neukrat a nesrazil jí na zem, jo, a chtějí tomu věřit. A pochopil jsem, že ten národ taky chce věřit tomu, že má poctivou vládu, kterou si zvolil v nějaké demokracii, která mu bude poctivě vládnout. Jo, ne, která vás tady zadluží a vyprodávám elektřinu ve vlastní domě a další věci. Jo, my chceme prostě věřit na nějaké ty ikony. Když si řekneme ano, prostě všichni, kdo tady byli, všechno to bylo celý špatně, všechno to byly lumpové. Do jisté míry je to asi pravda, jo, ale kdo nám tak tady zbyde? Pak nějakých 30 let žijeme jako v nějakém klamu, nebo jako kam máme jít, nebo si máme vylejt srdíčko někde na internet, na Facebook, já už pak fakt nevím, jo. My bychom měli začít hledat to naše lepší, jakoby. Neříkám, že v té jedné osobě, o které se mluvíme, nebo v jakékoliv jiné, jo, ale začít prostě hledat něco to lepší, nebo i třeba v té technice, o které se bavíme, to lepší. Jo, protože jestli budeme jenom říkat, kdo byl před 30 nebo před 20 lety, nebo i třeba před půl rokem, kdo byl jaký špatný, nebo kdo nás posílal podjehlu na očkování a vydělával na tom, nebo kdo nám tady rozebral elektřinu. Jo, je to tak? Ale pojďme si vybrat někoho už konečně, Hergo, kdo to neudělá po těch 30 letech. Tak, já ho hledám. Tady do toho vstoupím, prosím vás. Ano. Už se nám to zvrtává někam, kam nechci, takže to nepřipustím. Faktem je, že tato vláda, a je to i podle výzkumu veřejného mínění uvedeného v Eurostatu, má nejnižší preference v historii České republiky a premiér Fiala má nejnižší a je nejneoblíbenější prezident v celé Evropské unii. To jsou data Eurostatu.
To já tak vůbec nespochybňuju. Ne, já jenom říkám, že to, co říkal pan Beran, tato vláda je nejhorší vláda, jaká tady vláda z těch špatných vlád od 89. roku. Tohle to, co tady dneska máme, a je to nejhorší premiér s nejhoršími ministry a nejhorší vláda, která má za úkol nás tady zničit. Ta má za úkol Českou republiku totálně zničit, aby se rozpustila do jakési pofiderní Evropských spojených států, co je snaha Evropské komise. Souhlasím. Tak. Takže díky za to, jdeme dál. Mějte se. Mějte se hezky, nashledanou. Děkujeme moc, hezký večer, díky. Tak a my se jdeme podívat. Něco z techniky pojďme zkusit. Dobrý večer, pánové, pozdravujem aj poslucháčů. Domnívám se, že v případě reálného zásahu EMP většího uzjeme naraz, by jsme jako moderná civilizace mali naozaj vážné problémy. Ako vzpomínal aj pán Kapal, přišli bychom o mobilitu, vodu, plyn, elektriku, komunikačné prostředky a tak dále. Představte si masy lidí zaseknutých v tom okamžiku v nefunkčních výťahoch. Představte si tě množstva neovládatelných vlaků v pohybe, a to aj dýzlových, pro nefunkčné výhybky a komunikaci. A všetky tě letadla vo vzduchu, atomové elektrárně, které by se staly neovladatelné. Iba Bůh vě, či jsou ručné ventily funkčné a či by se správná informácia dostala včas k správnému technikovi. Neovládatelné lodě, a to hlavně tě vojenské, a ponorky napechované extrémně výbušnými materiálom. Nefunkčné obchody, hlavně teda potraviny a ich zásobovanie. Koně s povozmi predsa už dávno nie sú po ruke. Mestá zahalené do úplnej tmy, rabovačky a násilie v uliciach. Nie je to sranda. Kdo by to včas zastavil? Policajti, armáda? Ale však spomeňme si, komunikácia predsa nefunguje. Následky by boli naozaj hrozné a poriadok by sa nastoloval iba veľmi pomaly a ťažko. No hrôza si to predstaviť, píše Slavo Kiš z Komárna. No, tady nezbývá, pane Slavo, než s tím souhlasit. Jo, takhle nějak by to určitě vypadalo, že jo. My když tady opakovaně jsme se bavili v tomhle pořadu o blackoutu a o podobných následcích, no tak jako si představte, že by to byl jako trošku analogie toho blackoutu, i když trošku jinak. Jo, ať už ten proud v síti by byl, nebo následkem té likvidace toho křemíku by taky přestal existovat, tak každopádně celé by to bylo neovladatelné. Jo, jenom ještě snad jednu poznámku. To, co je třeba skované v nějakém pancíři nebo prostě v nějaké Faradayově kleci, kde ten impuls vám neprojde, tak to vydrží. Jo, tak já si zrovna myslím, že zrovna ty ponorky, že by nebyly neovladatelné, jo, že ty jsou asi konstruované na to, že by to vydržely, podobně taky nějaká válečná pravidla. Podobně myslím, že ten letoun prezidentský americký je konstruován na tohle, ten Air Force One a další. Takže jako jsou prvky, které by vydržely, ale jsou to prvky víceméně individuální. Ano, přesně tak. No. Navíc my jsme se tady, pane Berane, už bavili o tom, jak se tehdy, já nevím, v kterém roce to bylo, stal ten blackout v té Kanadě a po dvou dnech nastaly šílené rabovačky, že museli ta Národní garda do těch lidí rabujících střílet, protože nefungovali, oni tam byli asi tři dny, to tam vypadlo na velkém území a už druhý den začaly právě ty rabovačky těch potravinových obchodů. No a samozřejmě se s tím svezla i ostatní komodity. Takže toho já se obávám, že by to tady dopadlo naprosto stejně. U nás, v sousedních zemích, kdyby to postihlo třeba Evropu, tak by byl neskutečný chaos. Radši na to nemyslet. Když to zjednoduším, no tak plně elektronizovaná společnost nebo kybernetizovaná bez té elektroniky je neřiditelná. Ano, podobně ano. Jako auto. Jo, akorát ty procesy jsou tam složitější. Je to totální nezvládatelnost, totální chaos. Čím více
nutíme tu společnost do té elektronizace, včetně měny osobních údajů, komunikace s úřady, jo, nákupu potraviny, já nevím čeho, tak tím více riskujeme míru toho chaosu v případě, že k tomu kolapsu té elektroniky dojde. Jo, tím více to riskujeme. Myslím si, že jako ti, kteří to takhle tlačí, že už by se o tom mělo začít mluvit, jako odtabuizovat tohle. Podívejte, já řeknu jednu jednodušší věc. Jo. My jsme jako Pačesova komise tenkrát v roce 2012 už tenkrát varovali před nárůstem závislosti České republiky na zemním plynu a říkali jsme, že ho můžeme navyšovat pouze v případě, že Česká republika bude propojena na mezinárodní sítě plynovodů, tak aby nebyla vydíratelná cenově ani geopoliticky. No. Místo toho, co se stalo, všechny naše vlády poctivě kývaly německému paktu Putin-Merkelová, zvanému Nord Stream 2. Podobnost s tomu, co se dělo někdy před 60 lety, čistě náhodná. A dokonce podléhali evropským lžím o tom, že kotle, které jsou na plyna, které mají do 20 MW, nemají emisní povolenky. Nebo že se z nich emisní povolenky nepočítají. A s tímhle s tím způsobem oni proti doporučení předních odborníků podle mezinárodního politického diktátu navyšovali závislost České republiky naprosto nepatřičným směrem a pak se to stalo. A jenom proč to říkám? Ne, abychom strouhali mrkvičku, ale podívejte, teďka odborníci vás varujou před tím, abyste nenavyšovali, aby tenhle stát nebo tato civilizace, vemte si to, jak chcete, nenavyšovala zbytečnou závislost na této elektronizaci, kybernetizaci, protože to může být nebezpečné podobně jako závislost na tom ruském plynu. Prostě pokud si to necháme líbit, pokud tomu budeme kývat, tak na to budeme dojíždět, podobně jako na tu závislost o ruském plynu. Ukázaná platí, už jsme to tady jednou měli. Jo, není k tomu, co dodávat, prostě takhle to je. Přesně tak, naprosto souhlasím, protože oni vidějí v té industrii 04, teda 04, tak oni vidějí budoucnost, ale ona to bude zároveň budoucnost silně zavazující a dokonce už jsem, pane Berane, četl články, že nás ta umělá inteligence někdy v budoucnosti dokáže zničit, protože bude neovladatelná. No, tam je otázka, že jo, když vás něco zničí, jo, podobně jako třeba nějaký vir v organismu nebo něco takového, tak vám to musí intervenovat do těch procesů v toho organismu, které dřív dělal ten organismus a dneska to dělá ten vir, jo, a pak, když už je ta závislost, no tak buď to, už tam máte prostě ty špagátky jak u té loutky, jo, a můžete za ně dál tahat nebo je můžete ustřihnout. Můžete je ustřihnout omylem a můžete je ustřihnout i záměrem, když chcete někomu ublížit. Přesně, já se toho přílišné kybernetizace také bojím. Víte, měli jsme tady spisovatele vizionáře a ten už o tom psal. A já mám takové obavy, aby se ta jeho vize nenaplňovala a aby nás tady, aby jsme potom jednou nelitovali, tak jako teďka litují toho, té přílišné závislosti na jednom dodavateli od plynu. Ale zase na druhou stranu to byl plyn vždycky nejlacinější. Tak jdeme ale dál na další dotaz. Dobrý večer, díky za výborný pořad se skvělým hostem a na důležité téma, které společnost ke své chybě ignoruje. Jsme menší bytové družstvo, které by na to i mělo, tak jsem navrhl pořízení agregátu po případ blackoutu. Nemáme ani plyn, ale DAF vůbec nechápe, že při několikadenním výpadku se nezbavíme ani exkrementů a návrh zamítl. Štěstí prý přeje připraveným. No, my to nebudeme. Jako většina České republiky, píše Jirka z Pardubic. Já bych k tomu ještě dodal trošičku. Právě proto, že toto téma
jak blackout, tak především ten impuls, ten puls elektromagnetický, tak to je, jak se to správně, pane Brenner, řekl, tabuizované téma. O tom se ve veřejnosti nehovoří. Právě proto jsem vás oslovil, abychom to trochu rozvířili. Tak prosím. No tak vířit se snažíme, to určitě. On je jako obecný problém, jo? Když to máme jako technologický vývoj, tak obecný problém je, že nejprve ta energetická hospodářství vznikala jako menší. Jo, typicky v nějaké továrně nebo v nějaké městské oblasti. A nebo na venkově dokonce v roce někdy 20 až 30 byla energetická družstva. Tam bylo asi 800 energetických družstev, kdy zemědělci si stavěli elektrárnu dohromady jako pro zemědělské zdroje, aby je měli čím pohánět. No a pak se to nějakým způsobem integrovalo, což jsme taky neudělali my, že to začalo někdy v 50. letech, skončilo to ve 80. Postavili se centrální soustavy a tenkrát nikoho nenapadlo vyrábět energii doma. Naopak třeba, co mám teď tu chalupu, co tu zpívají ty papoušci, tak v Kateřinkách bylo nejprůmyslovější nebo jedno z nejprůmyslovějších údolí Rakouska-Uherska, kde bylo teda dřevo, byla tam vodní energie, takže tam vznikaly elektrárničky. No to se pak nechalo zbourat, spadnout, protože to mělo malý výkon. No a teď se nějakým způsobem vracíme obloukem k tomu, co jsme měli předtím. No a plně souhlasím s tou soběstačností, jo. Teďka jenom, jako když ten dnešní pořad není o tom blackoutu, ale je o tom elektromagnetickém pulzu, a ne po tom křemíku, jak já říkám, tak jako zkuste si uvědomit, jestli když by přišlo tohle z toho, tak do jaké míry by ten váš systém, i když byste si ho vyladili v tom baráku, třeba i s tou elektrocentrálou a s nějakým třeba obnovitelným zdrojem na střeše s baterkama, tak do jaké míry by on vám fungoval poté, jako ten day after, a do jaké míry by vám nefungoval. Jo, skoro mám strach, že jako to vyřazení nebo nějaké cílené vyřazení tím elektromagnetickým impulzem té společnosti je horší, než je ten blackout. Protože pak se vám to poláme celý a už to nedáte dohromady. Už tam prostě musíte ty součástky buď to všechny vyměnit, anebo to začít provozovat jiným způsobem. Než to, když máte ten blackout, tak vám akorát stačí, když se vám někde podaří nahodit ten proud a jste zachráněni. Ano, protože se nezničí vedení nic, to je to přesně tak. Proto jsme začali hovořit, nebo to téma bylo kvůli tomu elektromagnetickému pulzu nebo impulzu, protože to zničí, jak jste říkal, to zařízení jednou provždy. Na co ty reaktory, se můžu optat, ty nikoho nezajímají z posluchačů, malé modulární reaktory? Zatím žádný dotaz na ně nebylo. Tady mám další dotaz úplně z jiného, úplně z jiného soudku. Dobrý večer ve spolech. Zajímalo by mě, jaký má pan názor, pan Beran, na ministryni pro vědu a výzkum Langšádlovou. Kromě jejího výroku, že jaderná válka proti Rusku by byla válkou za svobodu, jsem o ní již dobrý rok nic kloudného neslyšel. Díky, hezký večer všem, včetně papagájů, píše Jiří L. Tak. A jeden ten papoušek mi teďka sedí na monitoru samička a je hodná. Ten druhý, co zpíval někam ulít. Tak už je to dobrý. No, já říkám, já prostě strašně nerad mluvím do takovýchto pořadů veřejně o určitých lidech, jo. Paní ministrině jsem asi jednou nebo dvakrát viděl osobně. Zdravíme se. Myslím si, že na to, co je tam kolem v té vládě, jako když třeba to srovnám s panem ministrem Síkelou konkrétně, takže paní ministrině, jakože v tomto srovnání by vyšla jako velmi kompetentní, jo? Byť třeba s některými výroky taky nemusím souhlasit. Nicméně problém je, zda tomuto rezortu a tomuto referátu ta vláda nějaký peníze na ten výzkum půjčí nebo nepůjčí. Jo? A ona ukázaná platí, a když se třeba bavíme o tom, jestli prostřednictvím pana ministra Síkely máme přerozdělit nějakých 250 miliard,
a nebo třeba prostřednictvím rezortu této paní ministryně, aby jsme měli v řádu třeba stovek milionů nebo jednotek miliard podpořit nějakou tu spoluúčast třeba na těch malých modulárních reaktorech nebo klidně na těch vodíkových technologiích, tak je to takový jako docela tristní. Na co máme, aby jsme se zadlužili, aby jsme zadlužili celý stát? A na co máme, jako ve skutečnosti, když chceme hledat nějaký cesty jako jakýho budoucího vývoje nebo jak z toho dluhu ven. Jo. A v tomhle si myslím, že tato paní ministrině zrovna nejede. S výjimkou toho, že je ministrině a že je samozřejmě příslušnicí nějaké koalice, která se takto chová obecně. Jo. To ji asi nikdo neodpáře. Ale jinak v rámci toho, co tam je, tak mám na tuto paní ministrině jakoby názor pozitivní. Tak, teďka tady máme dotaz, o kterém jste volal. Dobrý večer. Někde jsem četl, že oni lokální atomové elektrárny by mohly být i mobilní, pojízdné. Je to možné, anebo je to jenom fantasmagorie? Ptá se posluchač Petr. No, oni jsou spíš takový jako to větší kousky, takže třeba to co je nějaký ten akademik Lomonosov, nebo jak se to jmenuje, oni nejsou pojízdné, oni jsou poplavné. Ano, ano, to je loď. To dáte na nějaký prám, takže ano, jo, ale zřejmě ta silnice by tomu nebyla dost široká, tak jako dát to na nějaký prám a prostě někde to přivést, třeba když jsme se bavili o těch Opatovicích, tak přivést to do Opatovic a tam to někde zaparkovat vedle teplárny, tak určitě je to tohle z toho určení. A notabene u spousty těch zařízení se taky počítá s tím, že vlastně ono by se pak odvezlo k nějakému servisu. Jo, u těch velkých elektráren probíhají kampaně, výběry výměny jaderného paliva jednou ročně, se tam vymění asi čtvrtina článků. No a tady spíš se uvažuje o tom, že by to bylo v tom režimu, že se to někde jako doveze, tam si to připojí do té rozvodny, jo, něco jako když byste měl velikou baterii atomovou nebo něco takového, tam to budete chvíli provozovat. No a pak, když už tam to bude méně nebo to bude dosluhovat, tak se to odveze a přiveze se nový, jako vymění se to kus za kus. Jo. Tak o tom v tom režimu se vážně uvažuje. Takže to bylo pro pana Petra a teď tady přišel dotaz od posluchače Mirka, který píše: Dobrý den, můj dotaz je k certifikaci těchto reaktorů. Má samozřejmě na mysli ty malé reaktory, ty lokální. Jak by to bylo s certifikací? No, já bych spíš tu certifikaci se pokusil rozdělit na certifikaci buzerativního typu, což je to, že třeba ani v sousedním Německu, přestože tam mají dost problémy, se nejsou schopní postavit vedení ze severu na jih pořádně. Jo. Takže to jsou takové ty formální obstrukce, které si vytváříme. Tak na to názor mám, že by být neměly. Jo, a že až ta civilizace půjde z tlustých do tenkých, takže si to začne rozmýšlet, jestli si vůbec tohle můžeme dovolit. No a na druhou stranu zase, když bych to měl vzít cestou té jaderné bezpečnosti nebo toho, že z toho nevznikne nějaká havárie, tak on, každý ten obor někde začíná, že jo, nějakým způsobem se vyvíjí. Když si vezmete nějaké kosmické lety třeba, nebo z aviotiku, tak jako ty obory jsou dneska už relativně bezpečné, taky jako začínaly všelijak a tak jako různě to padalo. Na ta jaderná energetika, to je takový konzervativní obor. Jo, tak já si myslím, abych to zakončil pozitivně, že jako žádnej normální výrobce v dnešní době nepůjde na trh s nějakým zařízením, který by mu vybuchlo jako třeba německý Zeppelin kdysi. Jo? Že to už dneska ta doba je pryč a že se spíš budou snažit mít nějaké bezpečnostní zkoušky, bezpečnostní certifikáty, aby si to vůbec někdo za toho na toho města postavil, protože jinak by se toho lidi báli. Přesně tak, oni se toho bojejí lidí. Tak, ale pro otázka, pane Berane, ještě je jiná. Teď tady u nás nemáme problém s jadernými elektrárnami a s výrobou elektřiny z jádra. Problém, a to není jenom český, problém je s tím vyhořelým palivem. Já jsem se někde dočetl, to je ta moje otázka, že Rusové vyvinuli technologii, a nevím, jestli je to pravda, já tomu nerozumím, já se ptám,
že skupují vyhořelé palivo, kterém je ještě asi 40% nevyužité energie a oni ji dokážou využít skoro všechnu, takže potom by i ten jaderný odpad nebyl tak dlouho radioaktivní. Tak jak to vlastně s tím využíváním toho vypáleného paliva jaderného je? No, ono to má takový tři dimenze, jo. Já začnu tím dalším využitím. No tak to, že vám tam vyhoří jeden ten radioaktivní prvek, tak jako existuje řada technologií, že vlastně je to zdrojem paliva do dalších reaktorů, jo, nebo do dalších možných zařízení. To samozřejmě takhle je. Akorát je problém, že ta zařízení teďka nejsou na trhu. Jo, co by prostě zpracovávali to, co leze z těch reaktorů. Takže jako ono se přemýšlí teda, co s tím, jestli to přepracovat nebo zahrabat pod zem nebo co s tím, jo. Představte si, že by to třeba byly PET lahve, jo, a že by to nějakým způsobem začínalo, abyste teda přemýšleli, jestli z těch PET lahví máte dělat třeba nějaký židličky nebo tašky, jak se teďka prodávají makru, že je to asi z tří těch petek, anebo jestli to máte dát do rokle, anebo jestli máte demonstrovat, aby se to nedělalo vůbec, nebo jako co vlastně s tím. Takže ona je to zhruba teďka v tomhle tom stavu. No a teďka ještě jako jeden dotaz, jo, pro posluchače zejména. Kdo jste viděli, nebo si vemte někdy nějakou fotku z meziskladu toho jaderného paliva z Temelína nebo z Dukovan. To je víceméně jedna taková větší tělocvičná, kde máte naskládaný vedle sebe ty kastory. Srovnejte si to prosím objemově, jak dlouho ta elektrárna běží. Jděte se pak podívat na nějaký odkaliště k uhelný, jo, nebo nějakou jámu po dolech nezrekultivovanou, nebo něco takového, jo. Z toho se pozvracíte z těch odkališť, jo. To je něco tak odporného, prostě hnusného v té přírodě. A prostě my jsme to v té přírodě vyráběli. Tohle pro nás nějak, já nevím, jestli je nebo není problém, nebo jakým způsobem to řešíme. A tady bych řekl, že je to zase uměle vyzdvižený problém jaderné energetiky. Prostě když my říkáme, že ji zavřeme, a že vymyslíme nějakou, nebo v Německu, nebo doví kde, vymyslí nějakou novou skvělou technologii, kterou teda oni ještě nemají. Jo, když se podíváte na to, jak jede v Německu soustava, tak to je samej smrad z uhlí. Jo, oni bez toho smradu z uhlí by se neobešli. Mají plná ústa ideologie nějaké zelené, kterou cpou sousedním státům a inženýrsky to neumějí. Vymýšlej si prostě, jo. A vemte si prostě tuhle technologie, ona má nějaký odpad. My víme, jak se s ním dá naložit. Jo. Minimálně máme dva způsoby, přepracovat nebo zahrabat. Jako oba dva umíme. Jo. Když si tenhle ten způsob vybere generace 20 let po nás, tak se nám vůbec nic nestane. Jo. Když pojedeme dál ty odkaliště, nebo bychom je jeli, tak tady víceméně, když to použiju vulgárně, zdramatizuju trošku, tak tady chcípneme smrady, jo. Že v tom je asi tak ten rozdíl. Tak uvidíme, pane inženýre, jakou cestou se vydá. Já třeba vím, jsem se dočetl, že Německo, je to paradox, obnovilo některé uhelné elektrárny, ale zavřelo všechna jaderná zařízení. Je to paradox pro normálního člověka nepochopitelný. Tak se to jmenovalo, ta soutěž za socialismu vtipnější vyhrává. Ano, ano, ano. 100 bodů volá potleskomer, no tak nějak takhle asi, no. Přesně. Uvidíme tak. V zimě, jak jim to půjde, jestli tu evropskou soustavu už konečně zhasnou nebo ne, já jsem na to zvědavý. Můžeme se sázet tady a uvidíme. Pak jako někdy v únoru si řekneme příští rok. Dobře, takže máme po 9. hodině, pane inženýre, já vám moc děkuji, že jste si na nás udělal čas, pozdravujte papagáje. Pane redaktore, já moc děkuji, ještě jednou se teda především posluchačům omlouvám za to pípání, no ale teďka už se vyblbli a slušně tady na mě kouká. Jeden opravdu sedí na monitoru a hodnej, jo. Takže díky, já vám přeju, pokud jste na chalupě, ať si užíváte krásného léta
A zase někdy, až bude nějaký zase téma takovéhle vaší odbornosti, tak by se ozval, ano? No, já děkuji i za tohle téma, bylo pro mě hraniční, ale nakonec bylo velmi, velmi takové přínosné a myslím si, že je o čem přemýšlet, takže děkuji i za nějaký impulsy pro sebe a zamyšlení a samozřejmě posluchačům, že to s námi vydrželi. Takže díky ještě jednou a teď už dobrou noc. Dobrou noc, děkujeme. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem inženýrem Hinkem Beranem. Zítra se budeme bavit trochu na jiné téma. Bude tady Michal Semín od 19. hodiny a budeme se zamýšlet trošičku o vnitřku člověka. Ono to s tím souvisí. Už jsme se tomu dneska taky trošku přiblížili. Protože pokud tady chceme něco změnit, musíme se změnit nejpředevším my sami a musíme změnit naše myšlení. Takže takhle to bude zítra s panem, nebo zítra s panem Michalem Semínem. Ode mne to už je dneska všechno, já se s vámi loučím a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra v 19 hodin se budu těšit opět na slyšenou. Dobrou noc.